Formy, jak se cítíš? Ještě dobře. Ještě je to v pohodě. Co pilot? Ještě ne. Pilot ne, jo. Možná. Kačenko, jak se cítíš ty? Dobře, já totiž čekám na pilota, takže... Ale jakoby, myslím, že bude... Já taky dobrý. Taky čekáme na pilota. Takže my tady teď všichni čekáme na pilota. Pilot nikde.